Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Lukáše. K Ježíšovi přicházeli samí celníci a hříšníci, aby ho slyšeli. Farizové a učitelé zákona mezi sebou reptali. Přijímá hříšníky a jí s nimi. Pověděl jim tedy toto podobenství. Jeden člověk měl dva syny. Mladší z nich řekl otci, otče, dej mi z majetku podíl, který na mě připadá. On tedy rozdělil majetek mezi ně. Netrvalo dlouho a mladší syn sebral všechno, odešel do daleké země a tam svůj majetek rozmařilým životem promarnil. Když všechno utratil, nastal v té zemi velký hlad a on začal mít nouzi. Šel a uchytil se u jednoho hospodáře v té zemi. Ten ho poslal na pole pást vepře. Rád by utišil hlad lusky, které žrali vepři, ale nikdo mu je nedával. Tu šel do sebe a řekl, kolik nádeníků mého otce má nadbytek chleba a já tady hynu hladem. Vstanu a půjdu k svému otci a řeknu mu, otče, zřešil jsem proti Bohu i proti tobě. Už si nezasloužím, abych se nazýval tvým synem. Vezmi mě jako jednoho ze svých nádeníků. Vstal a šel k svému otci. Když byl ještě daleko, otec ho uviděl a pohnut soucitem, přiběhl, objal ho a políbil. Syn mu řekl, otče, zřešil jsem proti Bohu i proti tobě. Už si nezasloužím, abych se nazýval tvým synem. Ale otec nařídil služebníkům. Honem přineste nejlepší šaty a oblečte ho. Dejte mu na ruku prsten a obuv na nohy. Přiveďte vykrmené tele a zabijte ho. A hodujme a veselme se, protože tento můj syn byl mrtev a zase žije, byl ztracen a je zas nalezen. A začali se veselit. Jeho starší syn byl právě na poli, když se vracel a byl už blízko domu, uslyšel hudbu a tanec. Zavolal si jednoho ze služebníků a ptal se ho, co to znamená. On mu odpověděl. Tvůj bratr se vrátil a tvůj otec dal zabít vykrmené tele, že se mu vrátil zdravý. Tu se starší syn rozlobil a nechtěl jít dovnitř. Jeho otec vyšel a domlouval mu. Ale on otci odpověděl, hle, tolik let už ti sloužím a nikdy jsem žádný tvůj příkaz nepřestoupil. A mě jsi nikdy nedal ani kůzle, abych se poveselil se svými přáteli. Když ale přišel tenhle tvůj syn, který prohýřil tvůj majetek s nevěstkami, dal si pro něj zabít vykrmené tele. Otec mu odpověděl, dítě, ty jsi pořád se mnou a všechno, co je moje, je i tvoje. Ale máme proč se veselit a radovat, protože tento tvůj bratr byl mrtev a zase žije, byl ztracen a je nalezen. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Milé děti, milé sestry, bratři, slyšeli jsme nádherné evangelium, které se občas také nazývá, že je to evangelium uvnitř evangelia. Je to ona radostná zpráva, radostná zvěst, kterou se Bůh nějakým způsobem sděluje, který říká něco sám o sobě. A já si myslím, že tento příklad, který Ježíš vyslovil, tak je skoro škoda něco k němu dodávat. Mám strach, aby člověk neponičil to sdělení, které je fascinující a je velice jednoduché, je velice zřejmé, může vstoupit do srdce každého z nás. Tak mi dovolte jenom pár myšlenek, abychom společně rozjímali a meditovali nad tímto textem. Taková ta první věc, která nás zaujme,
Tak je vlastně to rodinné společenství dům otce. Pro Židy byl důležitý dům otce, ve kterém se nacházela samozřejmě nejbližší rodina, ale také všichni, kteří se podíleli na hospodářství, ale také všichni, kdo třeba byli sami a mohli žít uprostřed tohoto domu. Takže otcovský dům je také symbolem Božího království. A najednou jeden z těch synů pocítil, že ačkoliv měl všechno, byl spolu s ostatními, tak si ty věci chtěl užít sám. Najednou se v něm něco vzpříčilo, najednou pocítil, že se chce vydat sám na cestu. Najednou se projevilo jeho sobectví. A tak požádá otce o díl svého dědictví, který na něho připadal, a odchází z tohoto otcovského domu. A tady se setkáváme s prvním hříchem, kterého se tento mladý člověk dopustil. Požádat o dědictví ještě živého otce, tak byl vlastně nesmírně těžký a urážlivý hřích, protože dědictví se rozděluje po smrti otce. A on vlastně v tu chvíli prohlásil svého otce za mrtvého. Dej mi díl, co na mě připadá z tvého dědictví. A tak vidíme, že to otce muselo bolet, ale dává tomuto člověku svobodu, aby šel a udělal svoji životní zkušenost. A potom víme, jak ten příběh pokračuje. Ten člověk nebyl schopen se ve světě zorientovat, utratil dané peníze a musel sloužit a dokonce našel práci, která byla v rozporu s jeho vírou. Krmit vepře, nečistá zvířata, znamenalo to, že opustil nejenom dům svého rodného otce, ale opustil i Boha, protože dělal něco ve svém zaměstnání, co bylo v rozporu s jeho vírou. Takže vidíme tady ten dvojí hřích, opuštění otce nebeského i toho pozemského. A najednou uprostřed tohoto sobectví, které on prožívá, zažívá zajímavou zkušenost. Zkušenost obrácení. Ono mu to zkrátka došlo. Najednou si uvědomil, co udělal, a to byl ten nejdůležitější okamžik jeho života. Říká, zřešil jsem proti otci i proti Bohu, půjdu zpátky do svého domu a poprosím za odpuštění. Nechci se vrátit do toho stavu, který byl předtím, protože vím, že na něho nemám právo, protože jsem zřešil. Ale budu třeba jeden z těch nádeníků, ale vím, že v domě mého otce mě bude daleko lépe, než v této situaci. A tak všichni známe ten příběh, jak se vlastně vrací tento marnotratný syn a vidíme ten fascinující příklad otce, který vyhlíží. A jestliže ho viděl přicházet, tak je vidět, že ho vyhlížel každý den, že se těšil na setkání s ním, že věřil tomu, že se tento ztracený syn zase nevrátí. A když tento syn přichází, tak vlastně v tu chvíli ten syn chce začít vysvětlovat, chce se obhajovat, chce prosit za odpuštění. A ten otec mu to vlastně ani nedovolí. Nechce to slyšet, nepotřebuje to slyšet, protože v tu chvíli miluje svého syna. Nepotřebuje, aby jeho syn padl na kolena a kál se a odprošoval, ale zkrátka láska nebeského otce je taková, která v tu chvíli dokáže odpustit všechno a nepotřebuje nic slyšet. A tak zde vidíme fascinující setkání mezi otcem a synem. A Ježíš nám vypráví ten příklad, protože mluví o svém nebeském otci. A tak tady máme odpověď na ty mnohé naše pochybnosti a opravdu Bůh odpouští všechno. Opravdu Bůh dává milost nového začátku. Opravdu je Bůh milosrdný a nebo spravedlivý. A nebo nejdřív musí ten syn všechno odčinit, všechno vrátit a pak se s ním otec začne bavit. Ježíš zde dává příklad nebeského otce, který miluje všechno,
a daruje se. Pochopitelně zde máme toho druhého syna. Ten druhý syn nám je v něčem sympatický, protože občas máme pocit, že jsme možná v roli toho druhého syna. Že zkrátka se snažíme nějakým způsobem žít svoji víru, následovat Boha a tak dále. Ale můžeme říci, že ten druhý syn byl ještě horší než ten první. Představte si, že ten druhý syn, který rádoby všechno dodržuje navenek, vypadá spořádaně, tak vlastně je v něm veliká hořkost, veliká pachuť. Začíná kritizovat svého otce. Normálně to tátovi napálí a řekne, co to děláš? Tento tvůj syn se vrátil, ne můj bratr, tento tvůj syn se vrátil a ty kvůli němu děláš Bůh ví co, podívej se, jak žil. A začne mu vyčítat, začne tátu kritizovat. Není schopen milovat otce ani bratra. A tak najednou, když ta jeho pachuť vyjde z něho, tak vlastně ten milosrdný otec je dvojnásobně milosrdný, protože i tohoto druhého syna vezme za ramen a říká, pojď se veselit. Nebuď takový, změň se. Vždyť víš, žij si v domě svého otce a všechno mé je také tvé. A tak, milé sestry a bratři, tento nádherný případ hovoří o milosrdném otci, který je dvojnásob milosrdný a zve do otcovského domu, kde všechno je všech, kde se vlastně všichni mohou radovat s otcem i s těmi druhými. Ale než člověk vstoupí do otcovského domu, je třeba, aby se proměnil, aby se obrátil. A právě na základě toho obrácení a té vnitřní proměny člověk se dokáže radovat. My máme v sobě mnoho nespokojenosti. A asi to známe, někdy jsme nespokojení s prací, s jídlem, s politikou, s počasím, s mnoha věcmi a ta někdy nespokojenost a hořkost, ta je prostě toxická. Ta nás nějakým způsobem přidušuje a vidíme, co by se mělo dělat a co by se mělo změnit. Ale ve skutečnosti jediná nespokojenost, která nás může uzdravit, je nespokojenost s námi samotnými. Protože právě ve chvíli, kdy marnotratný syn začal být nespokojený sám se sebou, tak si to uvědomil, co sám udělal. A vydal se na cestu obrácení. Tak, milé sestry a bratři, poprosme o milost tohoto daru. Nedívejme se na druhé, co mají dělat. A zkusme poprosit o milost našeho obrácení. Nalezení té správné cesty. Objevu, jak veliký je otcovský dům a že vlastně všichni jsme do něho pozváni. Poprosme, abychom poznali, že Bůh je opravdový otec, je milosrdný a miluje nás a miluje také lidi, kteří jsou kolem nás. Dokonce si přeje, abychom se považovali za bratry a sestry. A to je veliká výzva, ale to je také počátek Božího království v nás. Já bych pozval děti, jestli chcete přijít sem dopředu, tak pojďte, ministranti, protože se nám tady pod křížem plní různé postavy, které známe z biblických příběhů. A dneska to bude trochu složité, dneska zjistíme vaši pozornost, nakolik jste i vy pozorní. Tak, já se vás zeptám, jaká postava přibyla tady pod křížem, jaká postava, co znamená. Tak, děkuji. Tak vidím, že je to trochu prekérka, takže Klárko. Pán Ježíš na kříži? Přibyl Pán Ježíš na kříži? Tak, jo. Tady to potvrzuje někdo. No, to byl právě ten chyták. Protože to není, nebudem tady dávat několik pánů Ježíši na kříži, ale mohl by to být ještě někdo jiný. Druhá šance. Josef a Marie. Josef a Marie. Tak, Marie tady máme, Josef, myslím, že nebyl pod křížem. Tak, ale s tím křížem to je, Klárko, jsi blízko, kříž to je. Tady můžeme ještě do první lavice, zpěvačky, kdyby zachránili situaci.
Ten zločinec na kříži vedle Ježíše. Výborně, je to zločinec na kříži vedle Pána Ježíše. A který to je? Ten po lavici nebo ten po pravici? Tak to už je úplně, to je pro dospělý tohle, to je pro dospělý. Tak paní katechetka, ta nám to vysvětlí. Ty nevíš, jestli to je po lavici nebo po pravici. To není v Biblii napsaný. Je, tak už to prosím tě nekomplikujte. Tak. Takže my zde máme jednoho z těch lotrů, který byl, říká se, po pravici Pána Ježíše. Tady ho vidíte vlevo, ale když byste byli na kříži, tak u Pána Ježíše, tak je to po jeho pravé ruce. A je to jeden z těch zločinců. A vy si vzpomenete na ten dialog mezi nimi, mezi těmi zločinci? Kdo si vzpomene, co tam proběhlo mezi nimi? Jeden ten zločinec se Pánu Ježíši vysmíval. Je to tak? Ten jeden se vysmíval Pánu Ježíši a ten druhý, ten, kterého jsme sem dali, tak ho napomenul a říká, my jsme něco zlého provedli, my jsme hříšníci, ale on je svatý. A říká, Ježíši, až budeš v Božím království, vzpomeň si na mě. A v tu chvíli si představte, že Pán Ježíš z kříže říká tomuto zločinci, ještě dnes budeš se mnou v ráji. A víte proč? Protože tento zločinec sice udělal něco špatného v životě, ale litoval toho. Tak se dokonce říká, že tento zločinec, který byl spolu s Ježíšem ukřižován, byl první v ráji. Připadá vám to nespravedlivé? Ale to jsme slyšeli i v evangeliu. Ten marnotratný syn, který zřešil, všechno prohýřil, i ten druhý, který taky zlobil, tak vlastně ve chvíli, když se obrátili a řekli, udělali jsme chybu, Pane Bože, odpusť nám, tak v tu chvíli člověk může být v Boží blízkosti. Takže my hovoříme o tom, že Bůh je s námi milosrdný a milující, i když se nám v životě mnoho věcí nepovede. To, že se nám něco v životě nepovede, to ještě není ta tragédie. Tragédie je, kdybychom v tom zůstali, kdybychom nepoprosili o odpuštění, kdybychom zůstávali ve hříchu, kdybychom lhali, podváděli, to by byla katastrofa. Ale ve chvíli, když se to člověk uvědomí a řekne, mamko, taťko, mně se tohle nepovedlo, Pane Bože, pomoz mi, tak v tu chvíli Bůh projevuje své milosrdenství. Tak jste rádi, že máme Boha, který nás má rád? Vypadáte spokojeně. Dobře, tak a teď tady máme úkol. Bůh miluje každého člověka. Lotr ukřižovaný po Ježíšově pravici dokázal přiznat své hříchy. Litoval jich a poprosil Ježíše za odpuštění. Zkus to také. Takže to je první úkol. A teďka pro ty nejmenší tady máme udobřím se, když něco provedu a omluvím se. Řeknu třeba promiň. Umíme to říct? Promiň? Promiň, dobře, super. Tak, starší děti, dokážu se omluvit za to, co jsem udělal, že omluva, to taky zvládnem. No a pro nás, pro dospělé, přiznám si své chyby, pokusím se odpustit těm, kdo mi ublížili a pomodlím se také za nepřátele. Tak to je taková vyšší křesťanská liga, pomodlit se za nepřátele, odpustit jim, ale já si myslím, že se o to můžeme pokusit tento týden, abychom opravdu prožili nejenom radostnou neděli, ale celý radostný týden, který nám pomůže také uzdravit naše srdce. Teď děcka můžete jít na místa, můžeme pokračovat vyznáním víry.